Já poprosím teď Luciana, aby nám řekl jeho svědectví, že to je boží zázrak. Dobrý den. Tak já asi začnu tím, že se představím. Já jsem Luciano a jsem z Prahy. No teda jako nejsem, ale teďkom zrovna jsem. Takže takhle. Je mi 22 a takže začnu dětstvím. Takže já jsem vyrostl bez rodičů v domově na Moravě v Karviné. Ani jsem je vlastně nikdy nepoznal, jo. Tak nějak od malička jsem směřoval k tomu, jakože budu vždycky tanečníkem a taky jako jsem k tomu směřoval tím, že jsem potom tancoval a potom jsem i vedl děti k tanci. A tak nějak mě to svedlo na tu cestu, jako že jsem potom byl jako více spíše homosexuál než heterosexuál. Pro ty, kdo neví, co je to homosexualita, tak je to, prostě to, že jste na stejný pohlaví. Jo, takže to takhle u mě bylo, no. A takže tak nějak jsem, školu jsem nedodělal, protože jsem potom měl, když jsem byl menší, tak jsem byl takovej spíše agresor a neposlušný. Jo, vždycky jsem měl ve škole dvojky schování i trojky za svoji prořízlou pusu. Takže takhle, no. A pak potom, když jsem se tak nějak rozhodoval, co bude dál, tak jsem jako šel do školy na hotelovku, ale to jsem nedodělal, protože už jsem v té době začal brát drogy. Začal jsem brát marihuanu, teda na střední, a takhle vlastně to, tak jsem vlastně hulil, no. A potom, když jsem potom odcházel z domova, právě protože jsem nedodělal střední školu a kvůli těm drogám, tak jsem moje priorita byla hlavně vydělat si co nejrychleji peníze a odjet pryč tady z Česka, protože jsem takhle nějak byl prostě, měl jsem v hlavě blok, jakože nechci být v Česku vůbec, už ani minutu. Nejrychlejší prostředek, jak vydělat peníze, pro mě byla prostituce. Tak jsem teda odjel s tím, jakože si vydělám takhle ty peníze, no. Tak moje první cesta směřovala do Holandska a tam jsem nějakou chvíli působil co by jako escort, jo. Já teda dneska už můžu říct, že tu zkušenost nebyla pro mě přínosná, naopak, právě naopak, protože mi to spíš hodně vzalo. Vzalo mi to čas v uvozovkách mládí, tak to já se považuji pořád za mladýho, jo, ale jako ty roky, kdy se mohu investovat do něčeho jiného, do jiného. No, tak prostě jsem se tímhletím živil. Potom samozřejmě jsem cestoval Evropou, a takhle poznával lidi různý a hlavně vůbec mi bylo úplně jedno to, že prodávám svoje tělo. Vůbec jsem to neviděl. Jo, šlo mi jenom o ty peníze a vlastně nahrabat si a vlastně vyrobit si sám v sobě nějaký to postavení jakoby luxusu anebo toho, čeho se mi nedostávalo, když jsem byl malej. Jo. Ale dneska už samozřejmě vidím, že to jen takhle není, jo, k tomu se dostanu. Takže takhle. No, pak jsem se vrátil do Česka jako s tím, že s tím skoncuju a dám se jakoby na normální život, na život toho normálního občana, jo, v uvozovkách, jakože si najdu práci, jo, najdu si podnájem a budu žít normálně. Tak takhle to taky nebylo. První, co přijelo, když jsem přijel, tak byla moje závislost na drogách, v té době na kokainu a na perníku potom už. A závislost mě semlela úplně dolů, jako na moje dno, kdy jsem byl, když jsem potom skončil v Praze na ulici a prostě byl jsem hrozně moc, no. Jakože prostě byl jsem bez, jedl jsem z popelnic, spal venku a bylo to pro mě hrozný, jo. A
potom už jsem se ani, už jsem ani nepracoval, jako co se týče prostituce, protože už vás nikdo nechce, že jo, a je hlavně já jsem nechtěl, bylo mi to jedno a snažil jsem se jako by nějak odčlenit od civilizace, jo. Vůbec jako jsem prostě neměl o nic zájem. No, takže takhle bych asi zhodnotil svůj starý život. A potom teda jednou přišli, jednou jsem šel na bohoslužbu teda, jednou s jedním pánem, s kterým jsem byl na ulici, a jako on, že brali jsme tam peníze a potom jedna teda paní říkala, ať jdeme dovnitř, tak jsme šli a tam jsem poprvé slyšel o tom, že Ježíš je živý, že jeho plán není to, ať já tam někdy žebrám před tím, ale naopak, ať žiju s ním. Tak mě potom přivedla tady na kavárnu za klukama do Teen Challenge a ty teda hnedka mě vzali sebou do střediska. A to už potom má pro člověka, který chce změnu a který je otevřený pro to jako pro tu změnu a jít vlastně z nejistoty, kdy život na ulici je nejistota a boj o přežití, a tak je to potom rychlý spád změny k lepšímu, jo. Takže jsem za to takhle rád, no. A co bych ještě měl říct? No, takže prostě takhle, a Bůh mě vyučuje, no, tak teďkom jsem už tak asi přes rok tady ve středisku, v Teen Challenge, a jsem za to hrozně rád. Myslím, že jsem vyrostl jak fyzicky, tak duševně, jo, jako hlavně za prvý teda znám pána, což je hrozně fajn, jo, protože to je jeho dílo tohleto, to, že tady dneska stojím a říkám o tom, jak on je dobrý, to je prostě on, jo, a tak prostě jsem mu za to vděčný, za to, že mě vytáhl z bídy, že dal mi rodinu, bratry a sestry po celém světě, jo, což je taky velká věc, že vlastně kamkoliv přijdeme, tak mám někoho, kdo vlastně vyznává a má stejného pána, což je hrozně fajn. A tak teda v Teen Challenge je mi dobře, jo, mám tam takový nějaký menší pozice, vařím v kuchyni, což mě tam taky naučili a učím se spoustu nových věcí. Teďkom od září půjdu zase do školy, tak je to hrozně fajn. A no, takhle. Závislý už teda nejsem, to je určitě to, k čemu mě Bůh vede, je to, že mám navíc, než brát drogy, píchat si do žil a být na ulici, jo. To je to asi hlavní, co bych tady měl říct, že jsem rozhodlej si drogu nedát, jo. Ačkoliv je dobrá, že jo, protože drogy jsou dobrý, jinak by je lidi nebrali, jo, ale je prostě dobrý udělat to rozhodnutí v pánu, jo, a Bůh nám s tím vždycky pomůže, prostě, takže takhle, to je asi všechno, co bych řekl, takže jemu patří chvála za můj život, že za životy mých bratří a tak, no, tak ať vám Bůh požehná, amen. Dobrý den, já se jmenuji Jan Grůla, jsem ze severu Čech, z Teplic. A začnu asi tím, že jsem byl vychovávaný v normální rodině, kde mě vedli k tomu, abych se choval slušně, ale do těch 20 let jsem byl normální kluk, který chodil do školy a dělal normální věci, chodil hrát fotbal s klukama a tak. Ale když jsem potom šel na vojnu, tak jsem se v podstatě dal dohromady s takovou tou partičkou lidí, kteří začali chodit hodně na pivo a dělali různé věci, jakože tam začali něco krást a prodávat na vojně a podobně. Taková ta parta prostě za komunistů to bylo ještě. A když jsem se vlastně dostal z vojny, nebo přišel jsem z vojny a byla revoluce, tak po revoluci vlastně jsme začali hodně chtít zkoušet něco, co jsme nikdy nezažili a tak jsme začali jezdit do světa a začali jsme zkoušet nejdřív marihuanu, potom další drogy, které
jsme scháněli, kde se dalo, až vlastně jsme je nakonec začali vyrábět po nějaký době a pak i prodávat. Tím jsem se vlastně zamotal do toho nejhoršího, co se v té společnosti může stávat. Jo? A začalo mi to přinášet ty nejhorší věci, které to člověku přinášet může. Opustila mě pomaličku, ale jistě celá rodina. Staly se mi takové věci, že mě nikdo neměl rád a občas jsem se vždycky potuloval po ulicích a pak zase jsem někde chvíli bydlel a z práce do práce vyhazovali mě ode všať a vlastně jsem se motal v takových těch problémech neustále. Až jsem došel tak daleko, že jsem nevěděl, co s tím, byl jsem z toho nešťastný, furt jsem to chtěl nějakým způsobem zastavit, ale pořád mi to nešlo, protože jsem se spolehal sám na sebe nebo na instituce nějaký někde, nějaký léčebny a podobné jiné věci, psychiatry a psychologie a furt to nešlo, furt nic se neměnilo, prostě vždycky jsem chvíli někde vydržel nějakou dobu a spal do sebe nějaký prášky proti závislostem, ale to neřešilo vůbec situaci. Tak jsem vlastně se dostával k tomu, že jsem se začal rozhodovat o tom, že bych ten život ukončil a začalo mi to být všechno jedno a začal jsem se tak i chovat, bral jsem čím dál tím víc drog a všechny ty drogy, které se dají v podstatě sehnat, jsem do sebe cpal horem dolem a vlastně už jsem říkal, já na to kašlu a já už tady být nechci, já chci umřít. Ale došlo jeden den k tomu, že jsem si řekl, přece musí být něco, co by mi mohlo změnit život a tak jsem jakoby začal někde v tom skrytu té duše volat a říkal jsem, Bože, existuješ, já bych potřeboval pomoct s tím, nebo dá se to nějak řešit. Ale připadalo mi, že se furt nic neděje, že to prostě jako, že to nefunguje a tak, tak jsem prostě jednoho dne jsem se dostal k tomu, že jsem vzal spoustu prášků, který jsem měl doma a všechny jsem je sněd s tím, že prostě končím život a že už žít nechci a že už nebudu trápit svoji rodinu, svoji mámu, která neustále brečela a prostě sestra, bratr a všichni ty lidi byli hrozně nešťastní z toho, co se se mnou děje a já už jsem to prostě neunášel psychicky, tak jsem se rozhodl, že to ukončím a že tak přestanu trápit i sebe, i je všechny ostatní a tak jsem to udělal, ale potom, co jsem to udělal, tak se stala nádherná věc a stalo se to, že se mě dotkl Bůh a řekl mi, že nemusím umřít, že můžu změnit svůj život, že jenom stačí, když budu chtít, a on mi se vším pomůže. A já jsem se probudil v nemocnici vlastně z nějakého toho komatu po tom snědení těch prášků a věděl jsem a cítil jsem, že chci změnit svůj život a že chci s tím něco dělat. A tak jsem říkal, Bože, ty mi ukaž cestu a já chci tu změnu, já chci, aby to bylo všechno, aby ta rodina byla spokojená, aby všichni byli v pohodě, aby jsem začal dělat jiné věci, dobré věci, než to, co jsem dělal předtím, když jsem prodával drogy a tohle do toho další lidi a krát a někde lhal a válel se po ulicích. Tak jsem chtěl, aby ten život měl nějaký smysl, abych se dostal. A tak jsem se tak modlil, zkoušel jsem se modlit v tu chvíli v té nemocnici. Říkal jsem, Bože, ukaž mi nějakou cestu. A volal jsem si ty psychiatry nějaký a psychologi, co tam byly. A říkal jsem, nějaký ty léčebny a nějaký tyhle věci. Něco zkusit prostě takového. Nějaký řešení, aby mi někdo ukázal. A v tu chvíli přišla za mnou sestra do nemocnice, která mi přinesla můj telefon. A já jsem zhruba rok předtím jednou potkal vlastně kamaráda, který byl v Teen Challenge. A to jsem byl v katastrofálním stavu, jo. A on mě viděl a říká mi, kdybys někdy chtěl, já tady mám pro tebe číslo, já pracuji v Teen Challenge, jsem tam už 4 roky a Bůh mi pomohl změnit život. Kdybys chtěl, tady máš moje telefonní číslo a zavolej mi. Jenže mě to nějak vypadlo v tu dobu, prostě nějak jsem to neřešil, tyhle ty věci. A vlastně v té nemocnici, když mě tam sestra přinesla ten telefon, tak já jsem ho zapnul a tam bylo to jeho číslo. Takže já jsem mu zavolal a on mi říká, no konečně voláš, já na tebe čekám takovou dobu. A já úplně říkal, to není možný. A teď jsem mu říkal ten svůj příběh, prostě co se mi stalo a to. A on říká, hele, neboj se, všechno v pohodě, my pro tebe přijedeme. Takže vlastně za týden na to, já jsem z té nemocnice, jsem byl z nemocnice a on za týden na to pro mě přijel, přivez mě do Teen Challenge a tam začala ta obrovská změna v mém životě. Začal jsem pomaličku, ale jistě se lámat ve všech těch věcech, které dělám špatně nebo jsem dělal špatně a začal jsem vnímat to, jak to mám dělat a jakým způsobem směřovali mě ty lidi tam k tomu, abych opravdu radikálně změnil svůj život. A já jim moc
děkuju všem těm lidem, kteří tam jsou a těm lidem, kteří vynakládají spousty práce a spousty úsilí a svýho času na to, aby lidi, kteří jsou po ulicích a byli stejní jako já, byli špatní a byli někde svetovaní a byli někde opilí a váleli se po ulicích a vlastně nedělali nic dobrýho pro tuhle společnost a pro všechny ty lidi. Tak vlastně ta organizace dělá jenom proto, aby pomáhala těm lidem být opravdu lidi a ne se chovat jako zvěře. Já jsem se choval jako zvěře. A Bůh tam dělá nádhernou práci. Teen Challenge je o Bohu. A všechny z nás, kteří tam jsme, tak mu za to děkujeme. Já mu děkuju ze srdce. Já jsem strašně rád, že můžu tady stát a můžu vám ten můj příběh říkat, protože určitě je to dobrý pro všechny ty mladí lidi, kteří to můžou takhle vidět a můžou vědět, že to je opravdu to nejhorší, co může být, drogy a všechny tyhle lež a krádeže a všechny tyhle věci, které člověk pak kvůli tomu dělá, tak to je to nejhorší, co může dělat v životě. A tak je dobrý a Bůh si myslím, si mě v tom takhle použil a používá, abych to těm lidem říkal, abych jim říkal ten svůj příběh, abych jim říkal to, že jde žít opravdu dobře a že nemají se schylovat k těm věcem a když jim někdo bude někde něco takového nabízet, tak aby věděli, že to je to nejhorší a odmítali tyhle ty věci. Tak jsem moc rád za to, že jsem v Teen Challenge a začal jsem dělat takové věci, jako že jezdím do těch Teplic, kde jsem dřív prodával drogy a chodím po těch ulicích a ty lidi, kteří mě znají, tak říkají, to není možný, to je zázrak. Lidi, kteří v životě nevěřili v Boha a ani by nepřemýšleli o tom, že je, tak najednou říkají, Bůh fakt je, když mě vidějí, tak prostě úplně jsou z toho. A to je super, protože Bůh dělá tímhle s tím obrovskou věc, vlastně ty Teplice a ten sever je hodně zamořený drogama těma dle věcma a je tam málo takových lidí. Já jsem dřív nepotkával vlastně nikoho, kdo by mi říkal, podívej se, přestal jsem brát drogy, díky Bohu a hele, mám se dobře a tyhle ty věci. A teďka já vyloženě vidím, když tam jezdíme na ty ulice do těch skvotů, kde ty lidi leží tam někde v odpadcích, a jsou to třeba lidi, kteří mě znali, mě dřív někde viděli, tak říkají teďka, je, to je super, já bych to chtěl taky. A to je práce Boha, kterou odvádí na mě a na tom mým okolí tímhle s tím. Já jsem mu za to strašně vděčný a chci mu za to poděkovat. A byl bych rád, kdyby všem těm mladým lidem, kteří jsou tady ve Žďáru a kteří by mohli mít s tím někdy problémy nebo mají problémy nějaký, tak aby jim pomohl stejně tak jako mě a on to určitě udělá, stačí jenom se za to modlit. Amen. Tak dobrý den. Tak já se jmenuji František Rotek, pocházím z Kladna a je mi 26 let. Vlastně do Teen Challenge jsem se dostal z důvodu drogové závislosti, která u mě začala už v dětství, když mi bylo vlastně já si ani přesně nepamatuju, ale taková ta opravdová drogová závislost ve mně propukla ve 14 letech. Ale předtím už jsem jako pil alkohol, kouřil cigarety a jsem tam ta tráva. Ale ve 14 letech jsem vlastně vyzkoušel toluen a to se mi nějak začalo líbit, k tomu jsem přičichl a u toho jsem zůstal. No. V 15 letech se to rozvíjelo a v 16 už jsem tu svoji drogovou kariéru měl doopravdy na vrcholu a muselo se s tím něco dělat. Můj otec to samozřejmě vnímal a rozhodl se, že mi v tom jako pomůže, tak se mi snažil dávat do různých detoxů, léčeben, ale prostě já jsem nebyl rozhodnutý a tady ten život jsem rozhodně nechtěl změnit. Moje máma vlastně, ta se ve 14 letech odstěhovala do Francie, z důvodu toho, že byla nebo je závislá na alkoholu a tak vlastně jí to úplně odtáhlo od nějaké zodpovědnosti a vlastně se rozhodla, že bude žít po svém. A tak vlastně jsem vyrůstal takhle po těch léčebnách a na drogách. No v 17 letech vlastně jsem jsem hledal nějaký úkryt, protože člověk, který čichá, tak prostě moc kamarádů nemá. Jo, a tak jsem se rozhodl, já jsem si prostě našel místo v lese, kde jsem
pobýval. Moc to nešlo, protože samozřejmě k tomu neměl jsem k tomu znalosti, vůbec jsem nic nevěděl a navíc člověk, když prostě čichá, tak je úplně mimo. Jo, takže jsem musel vždycky zpátky domů, tam jsem samozřejmě úplně prostě likvidoval tátu, protože to prostě dokážete si představit, tak vaše dítě čichá a vy na to koukáte a táta s tím neměl vůbec jako, prostě já jsem byl rozhodlý, že takový chci život žít a prostě nedokázal s ním nic dělat, jo, když člověk nechce. A jednoho dne, no a takhle vlastně se mi rozpadala celá rodina, takže nakonec v 18, v 19 letech jsem neměl vůbec nikoho. Školu jsem samozřejmě nedokončil, učňák, to už vlastně na základce jsem propadl, protože jsem nebyl moc takovej zodpovědný v tom. A jednoho dne prostě táta se mi snažil zase pomoct a tak mě vzal k lékaři a ten doporučil Teen Challenge. A tak jsem nastoupil do Teen Challenge. Jenomže zase to nebyla takový to moje svobodné rozhodnutí. Ale jako viděl jsem, že to, co děláme, špatně. Jo? A tak jsem prostě na to přistoupil. Jo, ale stejnák, prostě po krátký době, když najednou přišly nějaké těžkosti, nějaké překážky, tak prostě už jsem se viděl v lese, už jsem viděl, jak čichám a vůbec. Ani nic mě prostě nezastavilo v tom, abych v tom rozhodnutí zůstal a abych měl svůj život. Jo. Takhle to bylo ještě několikrát. Jo. Jediný, prostě, co si myslím, tak je důvod toho je to, že jsem prostě nepoznal Boha. Jo. Protože věřím tomu, že kdybych poznal Boha, tak on mi dá sílu a já bych mu prostě důvěřoval. Jo. Díky Bohu, ale jsem to všechno přežil. Jo. A já věřím tomu, že mě prostě chránil před každou pastí, když jsem třeba před každou takovou tou smrtelnou pastí, jo. I když jsem bral drogy, ale prostě jsem uvěřil. Akorát jsem se rozhodl žít stále podle svýho. A tak jsem jednoho dne, prostě jsem, to už mi bylo 22, 23 a 20 let, tak jsem prostě uviděl, že takhle to dál nejde. Že tady ten život prostě vede ke smrti. A fakt jsem viděl na každém rohu smrt, svoji smrt, buď se tamhle utopím, nebo mě tamhle srazí auto, nebo mě tamhle někdo sejme. Jo. A tady vlastně v té představě jsem žil. Jo. A jako teďkon už vím, že se nemusím bát smrti, ale předtím jsem to prostě neznal. A tak jsem se rozhodl, že znova nastoupím do Teen Challenge. I když tenkrát to bylo docela zajímavý, protože já jsem se vlastně rozhodl ve stylu, že jsem měl nějaký tašky, byl jsem u vody, a prostě jsem řekl, a takhle to dál nejde. Stál jsem a šel jsem. Všechny věci jsem nechal být. A prostě jsem šel. A ďábel zase pokoušel. A ďábel říkal, a tak vyzkoušej tamhle tu léčebnu. Tam budeš mít peníze, můžeš tam kouřit, můžeš si dělat, co chceš. No a já jsem si řekl, že to prostě takhle nejde. A že první, co chci, tak prostě chci změnit svůj život a vyzkouším první Teen Challenge. A pokud tam to nepůjde, tak budu hledat jiný řešení. Tam jde o to, že já už jsem tam byl několikrát. Jo. Takže ono to není jen tak, člověk, který vlastně, to už prostě není tak jednoduchý ten nástup. No a tak jsem tam dorazil a prostě Bůh se v tom oslavil. Já jsem dostal obrovskou milost a byl jsem přijat, jo, což je dobré, protože jsem to dlouho neviděl, jako, co vlastně jsem od té doby, co jsem v tým challenge, tak jsem ještě neviděl, že by člověk jen tak přišel a po několikátý a byl hned přijat. Takže věřím tomu, že to byla boží vůle. A tentokrát se ve mně něco změnilo, jo? Že prostě já jsem se rozhodl, že přijmu všechno to, co mě bude provázet. Jo? Všechno, celý program Teen Challenge, celý Teen Challenge, všechno, co mi Bůh říká, co po mně chce, tak to přijmu. A tady s tím přijetím přišla i pokora, přišlo i takovej ten jako sloužit, jo. Já nevím, jak to říct jinak. A tak jsem prostě dělal všechno, co po mně chtěli. A já sice jsem měl těžkosti, to je jasný, a padal jsem, to je jasný, sice do drog jsem neupadl, ale prostě padal jsem ve stylu hádek, hněvu. No opravdu ty moje hněvy byly fakt obrovský, protože já třeba se najednou naštval kvůli nějaký maličkosti, měl jsem černo před očima, a fakt jsem normálně vnímal tu ruku, jak bych chtěla vystřelit a tu pěstí dát.
Jo, ale já jsem cítil, to ne. To až teďkon můžu říct, že vím, že prostě Bůh mě držel, že mě prostě v tom nenechal a byl stále pořád při mně. Díky studiu, kázání, čtvrteční biblické hodině jsem prostě poznával více a více Boha a uvědomoval jsem si, že prostě v tom nejsem sám, no, že Bůh mě prostě doprovází a pomáhá mi. A já vlastně teďkon při každý té těžké chvíli, kterou jsem měl, tak vlastně díky tomu jsem ho mohl poznávat. Takže já jsem Bohu vděčný, jo, za to a za všechno. A vlastně jsem přijal i svoji minulost, což je opravdu těžký někdy, když člověk má prostě něco prostě udělal. Představte si člověka, který zavraží někoho, teď to fakt jako přeháním, jo, ale představte si někoho, kdo zavraží a pak to má přijmout a sám sobě odpustit. Jo, to je prostě fakt těžký. Jo, a navíc to okolí, já jsem oblížil svému okolí a to jsem prostě taky musel nějakým způsobem vyřešit. Takže všechny své rodinné vztahy, které jsem měl, jsem začal nějakým způsobem znova obnovovat. Začal jsem volat tátovi, psal jsem mámě, s dědečkem jsem se usmířil, což bylo úplně nádherný, protože jsem k němu mohl jezdit a tam mu pomáhat a být prostě s ním. Teď už teda není na světě, ale prostě ty časy byly úplně skvělý. A takže tady to vlastně jsem prožil jako student Teen Challenge. A potom nějak prostě, jak přišla ta pokora, tak jsem nějak tam založil zahrádku a nějak jsem se tam snažil sloužit a prostě pak přišel takový ten čas, kdy člověk se rozhoduje, co dál. A já jsem se rozhodl, že tam zůstanu, že půjdu do školy, do internshipu a že prostě budu pomáhat lidem, kteří na to byli stejně, jako jsem byl dříve já. A tak jsem dokončil program úspěšně. Akorát to teda nešlo hned, ta škola ICI, takže jsem rok musel počkat, ale mezi tím jsem si dokončil základní vzdělání, což bylo super, protože to bylo dálkový a bylo to náročný, protože člověk vlastně, my jsme dělali novou střechu, jako mužský středisko, tak já jsem tam musel pracovat a prostě dělal jsem všechno možný a tak jsem neměl tolik času na to. A nakonec to dopadlo tak, že jsem dostal triky. To bylo nejlepší moje vysvědčení za celý můj život. Jo. Nebo vlastně od třetí třídy. No. Já jsem prostě byl nezodpovědný. A takže jsem byl fakt šťastný. No a po škole jsem vlastně se rozhodl, že půjdu na střední školu, takže teď studuju dálkově ekonomku a plus ještě dělám to ICI studium, to vlastně naší školu, takže dělám dvě školy, musím říct, že to je opravdu náročný. Do toho sloužím na kavárnách a mám hlavní služby a prostě dělám všechno, co po mně Bůh chce a snažím se v tom bojovat a věřím tomu, že on mi dává sílu, protože já nechápu, můj vlastní rozum nechápe to, co já tady ještě dělám. Protože já mám takové těžkosti, jo, a já prostě pořád stojím. Já bych nedal ani 5 minut takovýhleho života předtím, to prostě. A teď jenom koukám a zírám na to, jak já rostu. A to je super, když člověk vidí, jak roste, jo. To prostě tomu úplně dodává sílu a prostě může vidět dál cestu, no. A mně se moc líbila ta chvála, která byla jako poslední. Já už teďka nevím přesně, o čem byla, ale úplně se mi dotýkala. No, co bych vám tak ještě mohl říct o mém životě. No, zkrátka, Bůh je dobrý a má nás všechny rád. Nejvíce, co mi pomohlo, je to, že jsem uviděl to, že Bůh má se mnou plán a že má plán s každým z nás. Jo. A já jsem prostě viděl něco takového, co jsem si prostě nedokázal představit. Ale prostě viděl jsem, že to je pravda. Jo. A to prostě, najednou jsem si uvědomil, že žiju v pravdě. Jo, a že jsem svobodný. A že nemusím dělat nic z toho, co jsem dělal. A jsem prostě, můžu se svobodně rozhodnout ve všem, co... A věřím tomu, že prostě Bůh mě v tom podpoří. Protože to je prostě... Pokud člověk jde podle božího plánu, tak Bůh v tom podpoří. Takže jsem moc vděčný za to, že tady teďko můžu stát. Protože to je přesně to, co Bůh po mně chce. A možná po každým z nás. Že. Takže Bůh vám žehnej. A... Teď je taky čas, abych se představil já. Jmenuji se Pavel Midrla, je mi 35 let. A když mi bylo zhruba tak 5 let, tak vlastně od nás odešel můj vlastní táta a
Já jsem to nějak tenkrát moc nevnímal, aspoň si to nepamatuju, tak když nad tím vzpomínám. Byl jsem s mamkou, přišel jiný otec do rodiny, zase jsme nějak žili, ani si nepamatuju, že bych měl nějaký drsný dětství, nebo že bych vnímal, že mi něco chybí. Ale co se stalo v druhé třídě, to, že už po druhý jsem propadl a paní učitelka si zavolala moji mamku na pohovor, a to bylo ještě v době komunismu, a ona vlastně jí tak jako navrhla, že by bylo lepší, abych se netrápil, abych šel do zvláštní školy. A máma s tím teda souhlasila a já jsem teda do té zvláštní školy šel rovnou do třetí. A dneska už vím, že vlastně tam se někdy stalo to, že začal jsem čelit, nebo v mém životě se zakořenila méněcennost. Já jsem opravdu, až když jsem poznal Krista, tak jsem tyhle ty věci poznal. Takže dneska to můžu říct s odstupem času a můžu o tom takhle mluvit. A takže tam se něco prostě zrodilo v mém životě, méněcennost, a ta rostla. S každým neúspěchem, s každou věcí. Samozřejmě mý vlastně kamarádi vlastně na sídlišti, co jsem měl, tak se mi smáli, že jsem ze zvláštní a tak. Aniž by to možná jako brali, že to bylo něco špatného nebo tak prostě, ale ve mně to hezky se zakořeňovalo kousek po kousku. Začal jsem se stahovat, začal jsem nedůvěřovat lidem. Samozřejmě, že na povrch jsem vypadal normálně a snažil jsem se i tak vyjadřovat, ale už to ve mně bylo a opravdu začal se ze mě rodit takovej outsider a já jsem začal takhle k věcem přistupovat. Samozřejmě s tím souvisla ještě jedna věc, že jsem se snažil to něčím kompenzovat, takže když byly nějaké akce, co se týče kamarádů a vymýšleli jsme různé blbosti, tak já jsem byl ten první, abych dokázal, že jsem někdo sám sobě. A většinou to teda skončilo průšvihem a já jsem byl vždycky ten, který se do těch věcí namočil. No ale nějak jsem tak fungoval, pak ještě další věc, přišel třetí otec do mého života, protože ten druhý odešel a pak spáchal sebevraždu rok na to a přišel teda třetí a ten se mě snažil nějakým způsobem vychovávat, on sám zažil tvrdou výchovu, že měl tatínka vlastně námořníka, 8 jazyků a prostě ho drezuroval, no a on těch mých 9 nebo 10, kolik mi bylo přesně, přišel a začal mě taky drezurovat. A to samozřejmě se stalo to, že za každou jakoukoliv, ani ne moc velkou věc, jsem dostal za rach a byl jsem doma. Já jsem byl dítě, který strašně rád sportoval, hlavně miloval fotbal, což mi zakazoval. A vlastně veškerý čas, který jsem mohl trávit venku, tak to byl fotbal. A teď jsem to najednou neměl, takže další taková zásadní věc, která se stala v mém životě, že jsem byl uzavřený ve svém pokojíčku, začal jsem si povídat sám se sebou a prostě vytvořil jsem si svůj vlastní svět. A samozřejmě méněcennost ještě víc propukla, takže potom v dobách, kdy už byl čas balit holky, tak já jsem nic nebalil, protože jsem prostě neměl na to sílu a ani prostě moc jsem chtěl, ale nešlo to, protože ještě než bych vyslovil něco, tak jsem to rovnou prohrál, takže jsem to neřešil. Samozřejmě pak v 18 jsem utekl z domova nějak prostě to ve mně a já jsem ani nevěděl, co se mnou je, ale snažil jsem se právě tyhle ty věci nějak mít a neměl jsem je a prostě v 18 letech jsem se opil, ne poprvý, ale byl jsem docela držený zkrátka. Ale v těch 18 mě ten nevlastní otec vyhodil na ulici a já jsem na ní najednou skončil, což byl pro mě obrovský šok, protože jak jsem byl furt doma, tak jsem byl spíš takový maminky mazlánek a najednou drsná ulice. Samozřejmě vyřešil jsem to tak, že jsem začal strašně pít, každý den jsem pil, spal jsem po trolejbusích, tramvají a tak dále. Samozřejmě začal jsem i krást takový ty drobný krádeže, čemu jsem se přiskytl, abych nějaký peníze měl. No a asi tak po půl roce takového života, kde opravdu
jak jsem na tom byl bídně předtím, tak pak jsem na tom byl ještě hůř v mém životě, v tom mém srdci. Ale já jsem o těch pocitech nikdy nemluvil a u nás v rodině se o tom nikdy ani nemluvilo, takže mě to ani nenapadlo. Myslel jsem, že je to tak normální, prostě, že jsem takovej smolař, no, tak prostě to tak je. A po těch půl roce se stala taková věc, že byla nějaká drobná krádež a policajti mě vyslýchali a pak mě pustili, ale ptali se mě, co ještě mám a já jsem přiznal nějakou věc, tak řekli, ať přijdu za týden ještě na výslech a já jsem přišel a už jsem neodešel. Najednou jsem se ocitl v Litoměřících na vazbě a to bylo pro mě úplně síla. To prostě mi bylo 18,5 a já jsem byl úplně zničený a říkal jsem si, co se děje, co se stalo, to je prostě zlej sen. Samozřejmě zvyknete si i na tu vězení, tak co vám zbývá, takže i to nějak prostě střebáte. No a pak už se to rozjelo, po 7 měsících mě pustili, kluci brali zrovna drogy, bylo to v módě, pervitin, šup, skočil jsem tam, bral jsem pervitin, rok a něco, zase zpátky do vězení, z vězení zase zpátky ven, kluci brali heroin, takže na heroinu. A takhle to vlastně zhruba asi 5-6 let fungovalo s tím, že jsem byl většinou na ulici, pak už i v léčebně, pak ne, že bych to chtěl nějak řešit, mě drogy trošku, nebo určitě mě naplňovaly a chvilku mi dávaly ten pocit, že na to nemusím myslet, zvlášť heroin. Takže já jsem to moc řešit nechtěl, ale tím životem, který jsem žil a díky mojí mamce, která nechtěla se koukat, jak se ničím, tak prostě mě vždycky vyhodila. Chvilku se mi snažila pomoct, když viděla, že to nejde, tak mě vyrazila. Takže zhruba asi tak po těch 5-6 letech, kdy jsem opravdu byl několikrát v léčebně, několikrát ve vězení, na všech různých drogách, včetně alkoholu, marihuany a tak dále, tak jsem v jedné té léčebně byl a tam ještě mi říkal ten jeden terapeut, vlastně jsme měli nějaký obrázek a říct krátký příběh a on mi řekl, no tak tady to s váma vypadá tak, že celý život budete tak se točit dokola. Drogy, ulice, vězení, léčebna. Což mě moc nepozbudil samozřejmě, ale já jsem to nějak nevnímal. Já jsem si sebe vůbec v tu chvíli nevážil a stejnak já jsem byl omámený drogama, takže mě stejnak zajímalo jenom ty drogy. Samozřejmě v léčebně nás učili věci, jak vlastně nebrat. Já jsem to měl dobře naučený, mohl jsem mamince o tom povídat půl hodiny do telefonu a za 2 dny už jsem byl na drogách, protože prostě to vůbec neprostoupilo mě, vůbec se to ke mně nedostalo. Ale tak jsem vždycky aspoň vychytával to, abych na zimu nebyl na ulici a tak dále. A ve vězení jsem být nechtěl, takže vždycky ta léčebna byla taková alternativa. Ale jednou se mi stalo, že mě vyhodili z léčebny hned na detoxu, což s tím jsem nepočítal, bylo to v listopadu. A skončil jsem na ulici v Praze, jsem bral drogy. A to bylo, když spadly ty dvě věže, když byl ten atentát v Americe, tak ten čas. A najednou nebyly drogy a já už mrzlo a už prostě to bylo velmi špatný. Tak jsem volal domů, že vždycky, když mi bylo nejhůř, tak jsem samozřejmě tíhnul tý mamince, což ona mi udělala takový šok, že mi řekla, že myslela, že jsem v léčebně a zavěsila mi telefon, řekla mi blbečku a tak dále, což bylo pro mě šok, že mi nechce ani mě vyslechnout, tak jsem volal ještě jednou a já už jsem asi před rokem slyšel něco o Teen Challenge, ale odmítl jsem to, za prvých sestranství mě vůbec nezajímalo a za druhý se tam nekouřilo a prostě ty podmínky, říkal to v žádném případě, jako. Ale teď prostě se mi to tak jako hodilo, tak jsem volal, že chci pomoct, že to teda to udělám. No a po měsíci jsem vlastně nastoupil do Teen Challenge. A víte, jak jsem vyprávěl ten příběh, já jsem si tam posadil na té posteli v Teen Challenge, teď to křesťanství, tak jsem úplně tam seděl a normálně jsem měl pocit, že to je můj nejhorší den v životě. Ani ve vězení jsem nebyl tak jako zkroušenej a
což je zvláštní, ale to byla právě ta má méněcenost, která mi prostě říkala, to si dopad. Chtěl si ženský, chtěl si drogy, chtěl si prachy, chtěl si být úspěšný a stane se s tebe křesťan. A tak to na mě prostě tak prostě padalo. A samozřejmě měl jsem spoustu předsudků a měl jsem to všechno smixovaný s jeho vistama, prostě všechno, já jsem vůbec nic nevěděl o tom. Ale po měsíci najednou vedle mě chodili lidi, stejně jako já dneska, když jsem v Teen Challenge a sloužím ve středisku, který měli problémy a najednou pokerovaný od hlavy až patě a on prostě je něžnej a prostě má zájem o tebe a prostě mě to začalo dostávat a i jsem samozřejmě tam četl to Boží slovo. A tak po měsíce jsem teda řekl velmi s takovým strachem, Bože, tak jestli si, tak mi pomož. A on najednou začal jednat, začal se mě dotýkat. Vězení se ještě na mě jednou chtělo smlsnout, nebo respektive přišli pro mě policajti, zavřeli mě, já jsem seděl na cele. A já jsem tenkrát říkal, Bože, já vím, že si to zasloužím jít sedět, protože jsem ty věci dělal špatně, ale já chci být s tebou. Já nevím, jestli to dám, když mě zavřou, ale já chci být s tebou. Já jsem našel něco strašně cenného. A večer jsem byl zpátky a já bych o těch všech svědectví mohl povídat strašně dlouho. Jo. A to i potom v 9 měsících, když jsem byl v programu a věděl jsem, co chci, tak jsem pozapomněl chvilku na Boha a hned jsem byl v drogách zpátky na dovolence. A zase mě Bůh v tom vyučil a zázrakem se dostal. Já jsem vždycky utíkal před věcma, před problém. To bylo prostě, když se řekne mydrla, tak to byl útěk. Jako. A nebo já jsem tak vnímal. A vlastně najednou Bůh se mnou takhle pracoval a dělali se zázraky. Já dneska vím, že to, že tady stojím, je Boží milost, je to prostě zázrak, protože já jsem byl prostě outsider, člověk, který tady neměl být. A Bůh se mě dotkl, Bůh mě proměnil. Já dneska 10 let sloužím v Teen Challenge. Dokončil jsem samozřejmě ten program. Rok na to úplně zázrakem mi dal moji dneska ženu, už jsem s ní 10 let. Bylo to velmi jednoduché. A protože to Bůh požehnal, a já jsem za to rád, mám 3 krásné dcery, holčičky, a Bůh se mnou pracuje každý den, a to je moje svědectví. Samozřejmě jsem nedokonalý, padám, dělám hlouposti, ale vždycky utíkám k Bohu, který je mocný a který mě zachránil. Tak to je moje svědectví. Taky mám slovo. Hned na začátku mě povzbudilo to slovo, který tady bratr říkal, protože přesně takový mám připravený. Mám teda 2 texty. První je Matouš 25, 1 až 13. Takže to budu číst teď. Tehdy bude království nebeské, jako když 10 družiček vzalo lampy a vyšlo naproti ženichovi. 5 z nich bylo pošetilých a 5 rozumných. Pošetilé vzali lampy, ale nevzali si se sebou olej. Rozumné si vzali lampy i olej v nádobkách. Když ženich nepřicházel, na všechny přišla ospalost a usnuli. Prostřed noci se rozlehl křik. Ženich je tu, jděte mu naproti. Všechny družičky procitly a dávaly do pořádku své lampy. Tu řekli ty pošetilé rozumným. Dejte nám trochu oleje, naše lampy dohasínají. Ale rozumné odpověděli, nemůžeme, nedostávalo by se nám ani vám. Jděte raději ke kupcům a kupte si. Ale zatímco šli kupovat, přišel ženich, a které byly připraveny, vešli s ním na svatbu. A dveře byly zavřeny. Potom přišly i ty ostatní družičky a prosili pána, pane, otevři nám. Ale on odpověděl, amen pravím vám, neznám vás. Bděte tedy, protože neznáte dne ani hodinu.
Když jsem si to včera připravoval, tak jsem se modlil k Bohu a prosil jsem, co je to slovo, tak mi tohle to vyvstalo. A chtěl bych mluvit o tom oleji. Věřím, že to je opravdu ten vztah s Bohem a to rozhodnutí pít s ním celý život. Samozřejmě je na to asi spousta výkladů, ale já bych se držel tohodle, že vlastně je strašně důležitý, aby jsme byli připraveni, aby jsme věděli, komu patříme, že to opravdu Pán Ježíš, že to je jenom jeho zásluha, že tady můžeme být a že všechno máme, že máme dostatek, že můžeme jí sloužit, že můžeme říct dobré slovo druhému. A ta druhá věc, že věříme, že si pro nás přijde. Že budeme s ním do nebe. A samozřejmě tyhle ty dvě základní věci pro to, aby jsme tak mohli fungovat, tak je to je o tom, že budeme nějak růst, budeme se nějak vyvíjet a že opravdu budeme mít dostatek toho oleje. A ten olej dává, věřím, že jenom Ježíš Kristus skrze svého ducha. To znamená, že budeme opravdu u něj, budeme u něj blízko a budeme připraveni. To znamená, jedno, kde seš, prostě jde o to, jestli jsi připravený, jestli všude máš s sebou ten olej. Že věřím, jak jsou tam ty družičky 5 a 5, ty lampy hořejí všem 10. To znamená, Bůh se dotkl nás všech. Otázka je, jestli dojdeme, jestli prostě si řekneme, a tak mě to stačí, Boha jsem poznal, tak já už víc nepotřebuju. A nebo já chci víc, Bože, co ti ještě můžu odezdat? Co ještě v mém životě špatně? Co ještě můžu změnit ve svém životě? Co ti můžu ještě dát? Věřím tomu, že to je takový to zkoumání a taková ta rekapitulace, aspoň jednou za čas si říct, co jsem nového udělal, jak žiju. Je to změna vůbec předtím, než jsem tě, Bože, poznal? Změnilo se něco v mém životě? Nebo je to stejné? Takže to nás chci všechny pozbudit, aby jsme opravdu měli ten olej, aby jsme opravdu investovali, aby jsme nestáli. Aby jsme nestáli jenom na tom jednom prožitku kdysi dávno, který jsme prožili. A věřím, že tohle je slovo právě pro křesťany, pro lidi, kteří poznali Pána. Že to je právě pro nás a je to taková motivace, aby jsme každý den pracovali a byli připraveni. Aby jsme opravdu věděli, že Kristus pro nás přijde, aby jsme opravdu měli ten olej a to znamená, aby jsme opravdu rostli v Kristu. A já bych to chtěl potrhnout mýma oblíbenýma veršema z 1. Korinským 13. kapitoly právě, který už tady zazněli od 1. do 7. verše. Takže já to teď přečtu. A ukážu vám ještě mnohem vzácnější cestu. Kdybych mluvil jazyky lidskými i andělskými, ale lásku bych neměl, jsem jenom dunící kov a zvučící zvon. Kdybych měl dar proroctví, rozuměl všem tajemstvím a obsáhl všecko poznání. Ano, kdybych měl tak velikou víru, že bych hory přenášel, ale lásku bych neměl, nic nejsem. A kdybych rozdal všecko, co mám, ano, kdybych vydal sám sebe k upálení, ale lásku bych neměl, nic mi to neprospěje. Láska je trpělivá, laskavá, nezávidí, láska se nevychloubá a není domýšlivá. Láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydráždit, nepočítá křivdy, nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska věří, láska má naději. Láska vytrvá. Já jsem tady vypsal několik těch bodů, které věřím, že ohledně té lásky jsou strašně důležitý. A ještě než to řeknu, tak jsem zapomněl na jednu věc. Poprosím kluky, aby vám rozdali tyhle ty modlitební kartičky, možná, že už je znáte. My se strašně rádi modlíme za potřeby nás, ale i druhých. A věříme, že se modlíte za spoustu věcí, takže
tam s vírou můžete napsat svoji potřebu za svého blízkého, aby uvěřil, pokud nezná Pána, nebo za cokoliv vás napadne. A my se za to vždycky ve čtvrtek modlíme na shromáždění a věříme, že se s váma můžeme připojit a že to může být požehnání pro vás. Tak, teď se vrátím teda k tomu slovu. Jak jsem říkal, teď trošku ten olej se snažíme proměnit v ty věci, v ty skutky. A tak první věc, kterou bych tady chtěl zmínit, je trpělivost. Láska je trpělivá. A chci, aby jsme se zamysleli vždycky. Pro mě to platí jako pro každého z nás. Jsme trpěliví. Jsme ti, kteří opravdu snášejí nedostatky druhých, nebo který, i když nestíhají, tak nepanikaří a jsou trpěliví v tom. Nebo když se nám nedaří, jsme s Bohem trpěliví. To znamená ta první věc, jak jsi trpělivý. A teď já to nebudu nějak rozvádět, každý bychom si mohli představit ty situace, jak jsme já jsem si třeba představil nedávno nějakou, ani není moc konkrétní, ale vím, že jsem se tam rozčiloval, protože tam přede mnou byl nějaký člověk a tak jsem říkal, no, trpělivý, aha, takže je to dobré, mám na čem pracovat. Nebo s mojema dcerama, když jim něco říkám už po páté a ono se vůbec nic nestane, tak taky už potom nejsem trpělivý. Takže, ale tady láska je trpělivá. Takže máme co budovat, buďme trpěliví. A teď si to opravdu můžeme převést do spousta věcí okolo nás. Ale Pán nás pozbuzuje, buďme trpěliví. Druhý, laskavý. Já vždycky přemýšlím nad tím, jestli jsem laskavý. A nebo moje žena někdy říká, nemrač se. Říkám, já se nemračím, já jsem úplně jako pořádku dobrý. Ale někdy možná nejsme laskaví. Nebo když ono je možná jednoduchý být laskavý, když je nám dobře, že? To ještě dokážeme, to je takový jako... Ale když vám není dobře, když se vám dějou věci, nebo se vám nedaří, dokážete, když vidíte druhého, který potřebuje vaši laskavost, dokážete se přepnout a říct, tak teď já se dávám na tu druhou kolej a jdu tomuhle člověku dát laskavost. Jdu se mu věnovat. Protože tohle přesně udělal Kristus. A opravdu Bůh je ta láska, ta pravá láska. Něco strašně zasáhlo, když jsem mu uvěřil a pak jsem si to četl, protože jsem konečně trošku zjistil, co to láska znamená. Jsem měl trošku úplně jinou představu o tom, co je láska. Takže jak je to s naší laskavostí? Jenom když je nám dobře, tak jsme laskaví. Zase můžeme si přehrát ty situace a ty věci v našich životech. O tom to je, aby jsme si udělali takovou sebekontrolu a kontrolu v tom, jak to v našich životech funguje a jak to tam je. Protože to ukazuje, jestli ten olej máme, jestli jsme připraveni. Teď nemluvím o tom, že jsme dokonalí. Jestli někdo na všech těch bodů, co tady budu číst, řekne, všechno dělám perfektně, tak asi něco není v pořádku. Jako jo? Protože nejsme schopni to naplnit. Jenom v Boží milosti. A jenom v tom, že budeme na tom, na každém tom bodu pracovat. Nezávidí. My jsme křesťané, my přece vůbec nezávidíme. Že? Zase, když se podívám na sebe a začnu přemýšlet nad tím, tak jsem v životě častokrát záviděl. A vlastně vždycky to pramenilo z mé nespokojenosti. A pak jsem si řekl, aha Bože, jak to, že nejsem spokojený, když ty se o mě tak pečuješ, tak staráš, dáváš mi, co potřebuju. Tak přemýšlím je nad tím, jak je to, jestli máme tu lásku a jak je to s naší závistí. Což vlastně je s tím, jestli jsme spokojení nebo nejsme spokojení. Nevychloubá se.
čím se chlubíme. Co je to, co stojí za to někomu druhému říkat? Je to to, co jsme udělali, jaký my jsme, nebo je to Kristem? Já sám rád povídám o tom, když mám něco, mám z toho radost. Ale je to opravdu to, co má být? A i v Božím slově je to napsáno, že se máme chlubit především Kristem. A jak jsem tady říkal na začátku, všechno, co mám, je z jeho milosti. Ne z mého umění nebo z toho, že jsem tak perfektní. A jak jste slyšeli můj příběh, perfektní jsem nebyl. A tak je to zase na zamyšlenou. Jak přistupujeme k věcem. Čím se chlubíme, o čem mluvíme. Jo? Častokrát něco vyprávíme, říkáme. Co to je? My máme v programu takové pravidlo, říkáme to klukům a oni to ví, že vlastně nemáme bavit o minulosti. My jsme dneska něco mluvili o minulosti, ale já věřím, že to nebylo vychloubání. A tak my máme v programu takové pravidlo, že kluci vlastně, a jsou na to zvyklí a musí to měnit. Je to právě to, že to je změna. Že se učí mluvit o Kristu a chlubit se Kristem a ne tím, kolik jsem piv vypil, koho jsem okrad. A častokrát na začátku ty lidi mají tu tendenci. Ale i my křesťané, čím se opravdu chlubíme? Nehledá svůj prospěch. Zase můžeme se zamyslet nad tím, co to znamená. Já jsem se přistihl, že když já sloužím v Teen Challenge přes 10 let a ne vždycky, když jsem sloužil, to bylo z čisté lásky. Ale byl tam i můj prospěch. Říkal jsem, udělám tohle a pak bude tohleto, pak bych to mohl spojit. A tak zkoumujeme nad tím, co děláme pro Pána. Jestli to, že řekneme, jdeme sloužit Pánu, jestli nepřizpůsobujeme tu jeho službu k tomu, co my chceme dosáhnout vlastně. A já musím jít z kůží na trh, že já jsem to u sebe třeba uviděl. Takže. Ale je požehnání, když ty věci uvidíme, protože můžeme změnit a můžeme na nich pracovat. Není domýšlivý. To je zase široký téma a velmi se týká křesťanů. Jak přemýšlíš nad druhým? Jak hodnotíš? A on kouří a to je křesťan. To je divný, to je špatný. Jak vnímáme věci? Jak koukáme na druhé lidi? Nebo on se na mě špatně podíval? Je důležité mít čisté srdce. A když máš čisté srdce, tak pak neřešíš tyhle ty věci. Ale chceš dát milost, stejně jako dal Ježíš Kristus. Láska je taková, že určitě není nečistá. To znamená, jaký jsi, když tě někdo nevidí. Taky jsem nad tím přemýšlel a ne, vždycky jsem si říkal, jsem já hoden vůbec něco říkat o Bohu? Teď já jsem velmi nedokonalý. A tak buďme věrní. Jak je tady v Božím slově kolikrát napsáno o těch farizejích, jak oni se navenek tvářili, všechno perfektní a pak, když je nebylo vidět, tak to byl pravý opak. Tak zase je to takové pozbuzení k nám všem, jaký jsme, jak opravdu trávíme čas s Bohem. Je to jenom v neděli na schromku, kdy ho chválíme, ale přes týden si na něj ani nespomenem. To znamená, jaké máme srdce, u koho to srdce je. Je to srdce u kamarádství, u rodiny, u práce, nebo na prvním místě je tam Bůh a to ostatní potom. Nehledá svůj prospěch. Pro co žiješ? Co je tím motorem? To znamená, co chceš v životě? Čeho chceš v životě dosáhnout? Co je tvůj cíl? Častokrát jsem zase přemýšlel,
nad tím, co je můj cíl, a zjistil jsem, že to není Kristus. A musím vám říct, možná, že máte podobnou zkušenost, vždycky to zkrachovalo, není to dobré. Ale když máte ten cíl Kristus, tak najednou máte čas, najednou se můžete zastavit, najednou můžete dělat věci pro něj. Ale když to děláte pro sebe, tak stejně to nefunguje. Moje zkušenost, možná, že i vaše, prostě to nefunguje. A to je dobré zjistit, že to nefunguje, protože když víme, že něco nefunguje, tak to dáme, když je to pračka, to dáme na skládku, do sběrny. Vybereme z toho to, co nepatří do sběrny, a zbytek šoupneme do sběrny. Nedá se vydráždit. My se přece vůbec nehádáme, takže my pracovníci se snažíme být vzorem kluků a samozřejmě kážeme a říkáme v Boží slovo, ale oni by nejlíp mohli říct, jak my sami jsme tou solí nebo tím světlem, jestli se někdy hádáme nebo nehádáme. A tak nejde o to, jestli se nikdy nehádáš nebo hádáš, ale jde o to, co s tím děláš. A jestli máš ochotu růst. A jestli přemýšlíš nad tím, proč se hádáš. Jestli je to o tom, jestli chceš prosazovat sám sebe. Že většinou proč se hádáme? Protože chceme tomu druhému pomoct. Proto se hádáme. A další takový, co v nás určitě není, nepočítá křivdy. To si myslím, že je strašně důležitý. Víte, křivdy způsobí každý. I křesťané si navzájem můžou způsobit křivdu. Ale strašně je důležitý, jestli tam máš čisto. Jestli prostě si to hezky zapsal a počítáš si to, ten mi 5krát ublížil, ten mi 10krát ublížil. Já si to pamatuju. Odpustil jsem ti, ale pacha. Já to nazývám hořkostí. Z hořkostí se strašně blbě funguje. Vlastně vůbec. To se nedá. To je, jak kdybyste naložili 300 kilo na chlapa a chtěli po něm, aby chodil. To nefunguje. To prostě nejde. A já takhle tu hořkost vnímám. A jakože asi v každém z nás za život se nějaká ta hořkost zrodila. A Bůh mě naučil to rychle uklidit a vymíst. Jako. To je jediná zbraň proti tomu. Protože to je strašně... Hned se vám dobře funguje a chodí. Prostě a můžete žít a radovat se. Nemá radost ze špatnosti. I když jsem křesťan, tak z mého pohledu už docela delší čas, i když z nějakého jiného pohledu krátkou dobu, tak jsem se přistihl, že jsem měl někdy radost ze špatnosti. Když jsem se přistihl, že prostě někdo se nějak tvářil a byl odhalený. Já jsem říkal, jo, tak teď. Ale to je špatné. Takhle Boží srdce. Takhle Boží srdce není. Boží srdce se raduje, když vyjdou věci na povrch a když ten člověk, který je způsobil, tak je zachráněn. Takže neraduje se ze špatnosti. Zase musíme my sami přemýšlet nad tím svým životem každý den. Na něco je krátký, na něco je dlouhý. Tak přemýšlejme nad tím, jestli v našich životech není tohle z toho, že se radujeme nad špatností. A další taková strašně důležitá věc. Láska se raduje z pravdy. A já se z ní fakt raduju, protože pravda ta očišťuje, ta hlavně otevírá oči a já díky pravdě můžu fungovat. Já jsem byl vždycky tak zmatený, já nevěděl jsem. Jenom tak, jak vítr foukl, tak jsem byl a každou chvilku jsem byl někde jinde a neměl jsem na nic názor, protože jsem si všechno přizpůsoboval podle sebe. Ale teď, když žiju v pravdě, žiju na tom základu, že Kristus je můj Pán, tak je to úplně o něčem jiným. A i když náhodou odbočím, tak se k té pravdě musím vrátit. Pravda je strašně důležitá. Takže znáš pravdu, komu patříš a kam jdeš? Jsi čistý?
A ta poslední, která to všechno uzavírá. Máš naději, že tě Bůh miluje? I když jsi zrovna zřešil? Máš naději, že má s tebou trpělivost? Máš naději, že, jak říká Boží slovo, že odešel, aby ti připravil příbytek? Máš naději, že tam pro tebe je? Kdyby to byl starý mydrla, řekl by, já tam mít nebudu. Všichni tam budou mít, já ne. A tak mějme naději, že Kristus a Hospodin tě stvořil pro dobré dílo a že on ho chce s tebou vykonat. O Bohu je řečeno, že je to hrnčíř. A tak co ti přeju, a tím bych to ukončil, uzavřel, aby si pochopil, jakou nádobou jsi, aby si pak mohl věrně sloužit, fungovat. Jestli si, no to je jedno, můžeme si představit jakýkoliv nádoby. Já to nebudu rozebírat. Ale přeju ti, abys pochopil, jaká jsi nádoba. A aby se s tím smířil a radoval se, že Bůh ti přesně takového stvořil. To je ještě taková poslední věc. A já jsem si to nikdy neuvědomoval, že jsem nespokojený. Když bych se jmenoval, byl jsem nespokojený, že se jmenuji Mydrla. Byl jsem nespokojený, že mám takovou mamku a takovou rodinu. Byl jsem nespokojený, kam chodím, kde bydlím. Furt jsem byl nespokojený. A o tom to přece ale vůbec není. Měli bychom být Bohu vděční za to, co jsme. A že jsme jedineční, skvělí a úžasní. A každý má právo k Bohu přijít. A to se mi strašně líbilo. A když jsem se to dozvěděl, tu dobrou zvěst, tak jsem řekl, tak to mám i já. To můžu i já. No a tak jsem s Bohem a je